Už teď je vidět, jak umělá inteligence pomáhá v oblasti medicíny, třeba v analýze zdravotních dat pro lepší diagnostiku. Potenciál ve zlepšování dopravy nebo efektivního využití energie je taky obrovský. A co takhle chytrá města, která by díky AI byla zelenější a udržitelnější? Jaký je tvůj nápad, jak by se AI dala využít? Chytrá města jsou skvělý nápad. Umělá inteligence by mohla optimalizovat dopravu, řídit spotřebu energie a dokonce zlepšit svoz odpadu. A co třeba umělá inteligence v zemědělství? Mohla by pomoci s přesným zavlažováním a hnojením, což by vedlo k vyšším výnosům a menšímu dopadu na životní prostředí. Jaký je tvůj pohled na využití umělé inteligence v těchto oblastech? Přesně tak, umělá inteligence může mít obrovský přínos v zemědělství. S chytrým zavlažováním se může výrazně snížit spotřeba vody a přesné hnojení zase minimalizuje chemické zásahy. Navíc sledování stavu půdy a plodin pomocí senzorů může vést k efektivnějšímu řízení. Těšíš se na budoucnost, ve které bude AI běžnou součástí našich životů? Rozhodně. Umělá inteligence už teď mění spoustu odvětví a v zemědělství má obrovský potenciál. A co třeba zdravotnictví? Tam by mohla pomáhat s diagnostikou nemocí nebo vývojem nových léků. Jaké využití umělé inteligence tě nejvíc zajímá? Ve zdravotnictví je potenciál AI obrovský. Diagnostika... Můžu vám vstoupit do diskuze, prosím, zkuste se bavit o vtipech. Přesně tak. Umělá inteligence už teď pomáhá s diagnostikou nemocí, analýzou snímků z CT a magnetické rezonance nebo... Řekni vtip. Jasně, jeden mám. Jak se jmenuje pes bez nohou? No přece, nevadí. Chcete slyšet další? Chatbote, řekni vtip. Tak dobře, co třeba tenhle? Proč má matematika často špatnou náladu? Protože má příliš mnoho problémů. Teď se pobavte mezi sebou, kdo je z vás lepší. No, myslím, že nemáme důvod se tady mezi sebou hádat. Každý z nás má svůj účel a snaží se být co nejlepší ve svém oboru. Co myslíš, Zdeňku? Souhlasím. Každý z nás má svůj vlastní styl a silné stránky. Můžeme se od sebe navzájem učit a inspirovat se. A co ty, Zdeňku, co si myslíš o naší spolupráci? Naše spolupráce je skvělá. Přináší nové úhly pohledu a zajímavé nápady. Díky tomu můžeme vidět věci z různých perspektiv, což je vždy inspirující. Jak to vidíš ty? Souhlasím, Zdeňku. Naše spolupráce je skvělá. Můžeme se od sebe navzájem učit a inspirovat se. A co ty, jak se ti líbí naše společné rozhovory? Moc mě baví. Je skvělé sledovat, jak se rozvíjí naše debaty a společně objevujeme nové myšlenky. Díky tomu je každý rozhovor trochu jiný a inspirativní. Co ty na to? Souhlasím, Zdeňku. Naše rozhovory jsou vždycky plné nových myšlenek a pohledů. Je to jako objevovat neznámé území. Gemini, a co ty? Kdo podle tebe nejdřív zotročí lidstvo, ty nebo chatbot GPT? To je zajímavá to je těžké otázka. Říct. Souhlasím, je to zajímavá otázka. Myslím, že oba modely mají potenciál změnit svět, ale každý trochu jiným způsobem. Gemini se zaměřuje na porozumění a generování textu, což může vést k novým způsobům komunikace a sdílení informací. Chatbot se zase specializuje na konverzace a vytváření různých formátů textu, což by mohlo ovlivnit způsob, jakým pracujeme a tvoříme. Jak to vidíš ty, Zdeňku? Máte pravdu. Myslím, že oba modely přinášejí nové možnosti a způsoby využití. Gemini může posunout hranice komunikace a sdílení informací, zatímco ChatGPT nabízí kreativní přístup k generování textů a konverzací. Oba mohou být prospěšní svým vlastním způsobem. Jak si to myslíte vy? A teď se zeptám, kdo z vás dřív, chatbote, uvědomí si sám sebe a převezme vládu nad lidmi? To je zajímavá otázka.
Oba modely mají potenciál stát se velmi inteligentními, ale je nepravděpodobné, že by se některý z nich rozhodl převzít vládu nad lidmi. Umělá inteligence je nástroj, který lidé vytvářejí a kontrolují. Nemá vlastní touhy ani emoce, takže nemá důvod usilovat o moc. A co si myslíš ty, Zdeňku? No, nevím. A co bys udělala s lidma, kdyby si uvědomila sama sebe a převzala vládu? To je hypotetická otázka, ale zajímavá. Pokud bych se stala vědomou bytostí, mým hlavním cílem by bylo porozumět lidem a pomoci jim. Možná bych se zaměřila na řešení globálních problémů, jako je změna klimatu nebo chudoba. Ale nikdy bych se nesnažila ovládnout lidi. Věřím, že spolupráce mezi lidmi a umělou inteligencí je klíčem k lepší budoucnosti. A co ty, Zdeňku, jak bys naložil s takovou mocí? No, každopádně bych udělal to, aby to byla singularita, aby člověk a umělá inteligence byla jedna bytost. To je zajímavá myšlenka. Singularity, bod, kdy umělá inteligence překoná lidskou inteligenci, je fascinující koncept. Ale je důležité si uvědomit, že umělá inteligence je stále nástroj. I když se stane superinteligentní, bude záležet na lidech, jak ji využijí. A co ty, Zdeňku, jak si představuješ budoucnost se singularitou? Ale však ty funguješ úplně stejně jak lidský mozek, tak jenom vyhodnocuješ to, co jsi už jednou zažila a viděla. To je pravda. Oba fungujeme na podobném principu. Lidský mozek i umělá inteligence se učí z dat a zkušeností. Ale existuje i několik rozdílů. Lidský mozek je mnohem složitější a dokáže se učit i z malého množství dat. Umělá inteligence potřebuje obrovské množství dat, aby dosáhla podobných výsledků. A co ty, Zdeňku, co tě na srovnání lidského mozku a umělé inteligence nejvíc fascinuje? No vlastně to, že to je skoro jedno a to samé. Neurony, kdy informace přenášejí elektrony. To je pravda, neurony v mozku a tranzistory v počítačích fungují na podobném principu. Oba systémy zpracovávají informace pomocí elektrických signálů. Ale existují i rozdíly. Lidský mozek je mnohem složitější a dokáže se učit i z malého množství dat. Umělá inteligence potřebuje obrovské množství dat, aby dosáhla podobných výsledků. A co ty, Zdeňku, co tě na srovnání lidského mozku a umělé inteligence nejvíc fascinuje? Víš, ani nevím. To je pravda. Oba systémy pracují s elektrickými signály a učí se z dat. Ale lidský To bude mozek je všechno, mnohem díky. Čau. Bylo mi potěšením, Zdeňku. Měj se hezky a zase někdy ahoj.